Dnes se budeme zabývat prodloužením tramvajové trati ze sídliště Barrandov do Slivence. Nebo spíš do Holině? Pojďme si to představit. Nová trať povede ze sídliště Barrandov na Kaskády, dále přes Holiň až do smyčky Slivenec. Kaskády možná neznáte. To bude zastávka někde v těchto místech na okraji barrandovského sídliště. A další zastávka Holině, ta vůbec nebude ležet v Holině, ale někde v polích mezi Barrandovem a Holiní. V současné době Holiní a Slivenec obsluhují linky 120, 130 a 230. To se s výstavbou nové trati téměř nezmění. U autobusu tedy proběhnou následující změny. 130 se z Čaplinova náměstí prodlouží na filmové ateliéry jako náhrada za 230, která nově povede z Klukovic přes sídliště Barrandov, Holiní, Slivenec až dolů do Velké Chuchle. A poslední zastávka Slivenec by měla ležet kousek za Holiní, v místech, kde dnes také nic není. Ale v budoucnosti se zde počítá s výstavbou nových domů. Tak a na závěr bych chtěl říct, že se sem tramvajová trať vůbec nehodí, názvy zastávek neodpovídají a bude sem jezdit 4 a 5.